Projekty jsou všude kolem nás. Vývoj chytré karantény nebo i vaše bakalářka, diplomka, to všechno jsou projekty. Ale byly všichni dokončené včas? V rozpočtu, v požadované kvalitě, byly to úspěšné projekty? Tomu, aby to tak bylo, je naše vedlejší specializace. Budete realizovat projekty zadané našimi partnery z praxe. Předměty jako soft skills, agile, projektová praxe vás budou vyučovat praktici se zkušenostmi z top managementu korporátu nebo zakladatelé vlastních startupů. Uplatnění najdete ve všech odvětvích. Když jsem začala studovat vedlejší specializaci, nevěděla jsem o projektovém řízení vůbec nic. O to více jsem ocenila individuální přístup a podporu ze strany vyučujících během studia. Nejvíce mě na vedlejší specializaci bavila projektová praxe ve firmě a také vlastní práce na projektech. Díky vedlejší specializaci jsem měla možnost poznat spoustu skvělých lidí a zapojila jsem se i do studentského klubu projektového řízení, který působí při VŠE, a získala jsem také svou první práci v oboru. Spolupráce České spořitelny a vedlejší specializace projektový management probíhá už od roku 2016. A za tu dobu studenti zpracovali velké množství skutečných problémů a biznisových výzev, které řešíme i my tady v bance. Ať už jde o produktové inovace, nebo inovace poradenství, anebo třeba pobočky budoucnosti, anebo třeba George, naše mobilní a internetové bankovnictví. A to je na tom asi to nejlepší, protože studenti zpracovávají praktické příklady a na konci je mohou odprezentovat někomu, koho to skutečně zajímá, to včetně v top managementu banky. Do budoucna máme jedinou jistotu, že všechno kolem nás se bude měnit a my vás budeme učit změny řídit formou projektů.